tomu vládu. Já se pokusím zareagovat. Já samozřejmě s váma nemůžu souhlasit v tom, co říkáte. My konstatujeme fakta, nezastíráme je a všecko je popsáno a napsáno. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že je to tam i popsáno. Každý takovýhle výpočet, každá taková predikce je vždycky na straně bezpečnosti. Čili to znamená, to, co vyjde, je většinou vždycky nad tím, jak to bude vypadat v budoucnu. To si je potřeba si uvědomit. A já si to můžu dovolit říct, protože těch záměrů v Praze, kdy jsme se takovýmhle způsobem dohadovali s veřejností, jsme se takovýmhle způsobem dohadovali, ale i s úřady, dejme tomu i s magistrátem, je dneska celá řada. A ten záměr funguje úplně jinak, podstatně lépe, než bylo predikováno. Dám vám třeba příklad. Bývalý Carrefour, nebo dneska je to Tesco, co to je na Praze 5, Tesco je tam. Původně to byl Carrefour. Když bylo veřejné projednání, tak bylo pozdvižení na vsi, křičeli lidi, že co si to dovolujeme tam místit do tohoto území, takovouhle obludu, s 2000 parkovacích stání, když dneska Kartouská, nebo tenkrát Kartouská byla nepůvězná, stály tam fronty a já nevím, co všechno. To je ohromná stavba, která prostě je gigantická, která tam bude jezdit, tak a to byl, když budou přijíždět lidi do Prahy po dálnici, tak co to tam, co se to tam staví. Já nevím, já když jedu po dálnici, tak si pomalu ani nevšimnu, že to tam je, protože to tam je začleněný tak, jak to tam začleněný je. A nevidím tu velikosti stavby. Ano, je to ohromná stavba. Je. Ale taky jsem si nevšiml, že by se tam tvořily nějaké kolony, nebo že by tam byly nějaké... Každý ráno tam jezdím a jsou tam. Prosím poklid v tenhle mikrofon, takže mluvit na ty dva naše. Takže tolik je na okraj, protože vždycky všechny tyhle ty výpočty, které se dělají, jsou na straně bezpečnosti. Vždycky se počítá s počtem vozidel, jako kdyby narostly o ten, to kvantum, o kolik je tam vydenzovaných parkovacích míst, ale to nikdy takhle nefunguje doprava. Já mám takové, že tady, myslím, doprava, že se k tomu taky může vyjádřit, jak funguje doprava v rámci takových záměrů.